Letošní zima je pro silničáře i řidiče o hodně náročnější, než jsme si za poslední roky zvykli. Kromě sněhu a náledí nemusí naštěstí správa a údržba silnic Plzeňského kraje řešit výrazné komplikace spojené s koronavirem a karanténami ve svých posádkách. Musím zaklepat, tak zatím až tak úplně ne. Samozřejmě máme pracovníky v karanténě, máme i některé pozitivní, ale není to tak, aby nás to omezilo. Jak už zaznělo, mrazivých dnů a sněhu je letos víc, než jsme byli zvyklí. A tak mnozí řidiči nadávají na silničáře, že se zimou nechali zaskočit. My samozřejmě máme na to 102 sypačů na 4600 km krajských silnic plus ještě jedničky. Ten sypač má přibližně 2,5 hodiny na to, aby objel celý okruh, takže určitě nemůže být všude na všech silnicích. Nezodpovědní šoféři pak často sypače riskantně předjíždí nebo jim dostatečně neuhnou a pak může mít těžké cestářské auto problémy. Samozřejmě, jakmile ten náš sypač má nehodu, utrhne se s ním krajnice, spadne do příkopu, tak je to zdržení a samozřejmě ty silnice nemůžeme v ten daný čas, kdy budeme vyprošťovat, udržovat.